Ahoj děti. Na straně 35 budeme pokračovat druhým cvičením. Přečteme si zadání společně porovnej pomocí matematických symbolů menší, větší, rovná se. Na prvním sloupečku si ukážeme, jak to budete dělat. Takže první porovnání. 46 porovnávám s 59. Nejdříve se podívám na desítky. Pokud jsou různé, máte vyhráno, protože se jednotkami už zabývat nemusíte. Tady jsou čtyři desítky, čtyřicet, tady je pět desítek, padesát. To znamená, že čtyřicet je méně než padesát, takže také čtyřicet. Šest bude méně než padesát devět. Jdeme na další. Podíváme se nejdříve na desítky. Čtyřicet, čtyřicet. Desítky nám nepomohly, takže musíme pokračovat jednotkama. Tady je 6, tady 7 a jednotky pomohly. Takže 6 je méně než 7, proto 46 bude méně než 47. Další. 40, 50. Takže opět 43 je méně než 52, protože nám hned na začátku pomohly desítky. No a ten zbytek, ten už porovnáte sami. Prosím, přerušte video a dejte se do práce. Potom si porovnáme řešení. Výborně. Tak, první sloupeček ještě jednou, menší, menší, menší. Dobře. Tak, ve druhém sloupečku takže to jsme měli dobře. 26 rovná se 26. Počet desítek i počet jednotek je shodný. 50 je větší než 49. Tady je 5 desítek, 4 desítky, jasný. Jednotky nás nezajímají. 58 rovná se 58, takže to byl druhý sloupeček. Třetí sloupeček, 44 je více než 39, 44 je méně než 55, 59 je větší než 29. Dále už budu říkat jenom větší, menší. Větší, menší, rovná se. Předposlední sloupeček. Větší, menší, menší. A poslední, větší, menší, rovná se. Zkontrolovali jsme, to nedělalo asi žádný problém. Porovnávat, vy umíte.